Dobrý den, přátelé. Zase jsme se přehoupli do druhé poloviny týdne, tentokrát už do 8. tohoto roku. Věřte nebo ne, ale dnes už je 53. den roku, ne 5, 22. února. No a 22. února mají svátek Petrové, tedy jen část z nich. Ta druhá slaví svůj svátek spolu s Pavlem 29. června. No ale my dnes popřejeme těm, kteří se hlásí k Petrům z 22. února. Petr je tradiční jménem, které se v češtině vyskytuje velice hojně. Svým nositelům dává jméno tvrdost a mužnost. Jméno se pojí s hlubokou tradicí sahající až do řečtiny a současně v sobě nese i duchovní hodnoty, přičemž je nedílně spojeno také se jménem jednoho z křesťanských apoštolů. Mužské křestní jméno Petr má i ženský protějšek ve jménu Petra. Zase, jako u mnoha jiných, lze konstatovat, že jméno Petr foneticky zní v převážné většině jazyků velice podobně. Myslím, že za poznámku stojí to, že vedle Apoštola Petra nosilo jméno mnoho dalších svědců. A nositel jména byl i ruský car Petr I. veliký, Jméno patřilo i významnému gotickému architektovi, který se jmenoval Petr Parléř. Také ruský, slavný ruský hudební skladatel nosil jméno Petr, býlý jim Petr Ilič Čajkovský. Toto křesní jméno, které u nás patří k těm nejoblíbenějším, má svůj původ v řečtině. Vzniklo z řeckého slova Petra s významem skála nebo kámen. Jde totiž o překlad aramejského slova kepha se stejným významem. Jméno Petr se tak z řečtiny vykládá jako skála, skálopevný, či pevný jako skála, anebo tvrdý, po případě nějak podobně. Protože podle posledních známých statistik je u nás Petrů na 272 837, jedná se o třetí nejčastější jméno u nás používané. Za zmínku stojí, že jméno Petr je u nás používáno i jako příjmení. A dnes spolu s Petry slaví ještě Petroniové a Etely. Pak tu ještě máme významné a mezinárodní dny pro tento den. Dnes je den sesterství, to jest Mezinárodní den skautek, den díků, den přemýšlení a den skutků. A dnes je také Evropský den obětí či Evropský den zločinu, což je den, který nám připomíná, kolik z nás se už stalo obětí trestného činu. Tady se nějak neubrání myšlence, že obětí trestného činu se stala díky konání mnohých umocí soucích politiků válná většina občanů této země. No ale pojďme k malému historickému okénku. 22. února roku 896 papež Formosus korunoval východofranského krále Arnulfa Korutanského římským císařem. 22. února 1440 se narodil český král Ladislav Pohrobek. 22. února 1810 se narodil Frederik Chopin, polský hudební skladatel a v roce 1903, 22. února, byl Smíchov povýšen na město. No a 22. února 1973 byl v Praze zahájen provoz na Nuselském mostě. 22. února 1977 v první československé jaderné elektrárně Jaslovské Bohunice došlo k vážné havárii. V roce 1993, 22. února, se samostatná Česká republika stala členem UNESCO. A 22. února 1998 čeští hokejisté získali zlatou medaili na zimních olympijských hrách v Nagánu. 22. února 2011 v novozélandském Christchurchi a v přilehlém regionu došlo k zemětřesení, které se vyžádalo smrt 185 osob a dalších 18 jich bylo zraněno. Po malém historickém okénku tu mám pranostiky pro dnešní den. Napočítal jsem jich sedm, tak jako obvykle uvedu jen tři jak tlustý a hrubý mráz bude za noce před stolováním svatého Petra, takový bude za 40 dní pořád. Ta druhá říká, svatý Kliment zimu oblibuje, svatý Petr ji ucezuje. No a ta třetí, svatý Petr za stolem nenechává na holém a teprve v okovech 1. srpna posílá sedlákům výsluhy. A nakonec tu mám teplotní rekordy k 22. únoru. Pěkná zima byla v roce 1929, minus 19,2 stupně Celzia. Ovšem v roce 2016 bylo pěkných jarních 14 stupňů Celzia, samozřejmě nad nulou. Jsme na konci úvodu a monitor se může vydat do vod mediálního prostoru. Dnes začneme poslední výzvou Juliana Assange, tak jak ji napsal Hayes Hedges na Global Research. Julian Assange se tento týden naposledy odvolá k britským soudům, aby se vyhnul vydání. Pokud bude vydán, je to smet vyšetřování vnitřního fungování moci tiskem. Pokud bude Žilienu Assangeovi tento týden odepřeno povolení odvolat se proti svému vydání do Spojených států před panelem dvou soudců u Nejvyššího soudu v Londýně, nebude mít v rámci britského právního systému žádný opravný prostředek. Jeho právníci mohou požádat Evropský soud pro lidská práva o odklad vykonavatelnosti podle pravidla 39. Který se uděluje za výjimečných okolností a pouze tam, kde hrozí bezprostřední riziko nenapravitelné újmy. Zdaleka ale není jisté, že britský soud bude souhlasit. Může nařídit Žilienovo okamžité vydání před pokynem podle pravidla 39, nebo se může rozhodnout ignorovat žádost, aby umožnil Žilienovi, aby jeho případ projednal soud. Téměř 15 let trvající pronásledování Žiliena, které si vybralo těžkou daň na jeho fyzickém a psychickém zdraví, se děje ve jménu vydání do Spojených států, kde by měl stanout před soudem za údajné porušení 17 bodů zákona o špionáži z roku 1917 s potenciálním trestem 170 let. Žiljenovým zločinem je to, že v roce 2010 zveřejnil utajované dokumenty, interní zprávy, zprávy a videa od americké vlády a americké armády, které poskytla americká armádní informátorka Chelsea Manningová. Tato obrovská zásoba materiálu odhalila masakry civilistů, mučení, atentáty, seznam zadržovaných v zátoce Guantanamo a podmínky, kterým byly vystaveni stejně jako pravidla angažmá v Iráku. Ti, kteří spáchali tyto zločiny, včetně amerických pilotů vrtulníků, kteří zastřelili dva novináře Reuters a deset dalších civilistů a těžce zranili dvě děti, všechny zachycené na videu Collateral Murder, nebyli nikdy stíháni. Žilien odhalil to, co se americké impérium snaží vymazat z historie. Žilienovo pronásledování je zlověstným poselstvím pro nás ostatní, Vzepřete se americkému impériu, odhalte jeho zločiny a bez ohledu na to, kdo jste, bez ohledu na to, z které země pocházíte, bez ohledu na to, kde žijete, budete pronásledováni a přivezeni do Spojených států, abyste strávili zbytek svého života v jednom z nejdrsnějších vězeňských systémů na světě. Pokud bude jen shledán vinným, bude to znamenat smrt investigativní žurnalistiky, do vnitřního fungování státní moci. Vlastnit, natož zveřejnit utajovaný materiál, jako jsem to udělal, když jsem byl reportérem New York Times, bude kriminalizováno. A to je ten bod, který pochopili New York Times, Der Spiegel, Le Monde, El Pais a Guardian, které vydali společný dopis vyzývající Spojené státy, aby stáhli obvinění proti němu. Australský premiér Anthony Albanese a další federální zákonodárci ve čtvrtek hlasovali pro Spojené státy a Británii, aby ukončili Žilienovo uvěznění a poznamenali, že to pramení z toho, že dělal svou práci novináře a odhalil důkazy o nesprávném chování ze strany USA. Právní případ proti Žilienovi, o kterém jsem hovořil na začátku a kterému se budu věnovat tento týden znovu v Londýně, má bizarní kvalitu a Lenky v říši divů, kde soudci a právníci mluví vážným tónem o právu a spravedlnosti a přitom se vysmívají nejzákladnějším základům občanských svobod a judikatury. Jak mohou slyšení pokračovat, když španělská bezpečnostní firma na ekvádorské ambasádě UC Global, kde Žilien hledal útočiště 7 let, poskytla CIA video záznamy schůzek mezi Žilienem a jeho právníky a vykuchala výsadu advokáta a klienta. Už jen kvůli tomu měl být případ vyhozen ze soudu. Jak může ekvádorská vláda, vedená Leninem Morenem, porušit mezinárodní právo tím, že zruší žilienu v asilový status a povolí londýnské metropolitní policii vstoupit na ekvádorskou ambasádu, suverénní území Ekvádoru, aby odvezla žiliena do čekající policejní dodávky. Proč soudy přijali obvinění obžaloby, že Žilien není legitimní novinář? Proč Spojené státy a Británie ignorovali článek 4 své smlouvy o vydávání, který zakazuje vydávání za politické trestné činy. Jak může případ proti Žilienovi pokračovat poté, co se klíčový svědek pro spojené státy Sigundur Tordarson, usvědčený podvodník a pedofil, přiznal, že si vymyslel obvinění, která vznesl proti Žilienovi. Jak může být Žilien, australský občan, obviněn podle amerického zákona o špionáži, když se nepodílel na špionáži a nesídlil v USA, když obdržel uniklé dokumenty? Proč britské soudy povolují vydání Žiliena do USA, když CIA, kromě toho, že Žiliena nechala na ekvádorské ambasádě pod 24-hodinovým video a digitálním dohledem? Zvažovala jeho únos a vraždu, plány, které zahrnovaly potenciální přestřelku v ulicích Londýna se zapojením metropolitní policie. Proč americká vláda neobvidňuje vydavatele New York Times nebo Guardian ze špionáže za zveřejnění stejného uniklého materiálu ve spolupráci s Wikileaks? Proč je Žilien držen v izolaci v přísně střežené věznici bez soudu téměř pět let? když jeho jediným technickým porušením zákona je porušení podmínek kauce, když žádal o azyl na ekvádorské ambasádě. Normálně by to znamenalo pokutu. Proč mu byla zamítnuta kauce poté, co byl poslán do věznice H.M. Belmaš? Pokud bude Žilien vydán, jeho soudní linč se ještě zhorší. Jeho obranu zmaří americké protiteroristické zákony, Včetně zákona o špionáži a zvláštních administrativních opatřeních. Bude mu nadále zablokováno mluvit s veřejností svým kouzácných případů. Bude souzen u Amerického okresního soudu pro východní obvod Virginie, kde většinu případů špionáže vyhrála americká vláda. K této řadě soudních rozhodnutí nepochybně přispívá skutečnost, že skupina porodců je z velké části tvořena těmi, kteří pracují nebo mají přátele a příbuzné, kteří pracují pro CIA a další národní bezpečnostní agentury, které mají sídlo nedaleko soudu. Žilien byl zachráněn před vydáním v lednu 2021, když okresní soudkyně Vanessa Barcerová u Westminsterského magistrátního soudu odmítla schválit žádost o vydání ve svém 132 stránkovém rozsudku zjistila, že existuje podstatné riziko, že Žilien spáchá sebevraždu kvůli krutosti podmínek, které by snášel v americkém vězeňském systému. Ale tohle byla tenká nitka. Soudce přijal všechny obvinění vznesená USA proti Žilienovi jako podaná v dobré víře odmítla argumenty, že jeho případ byl politicky motivovaný, že by se mu v USA nedostalo spravedlivého soudu a že jeho stíhání je útokem na svobodu tisku. Baracerové rozhodnutí bylo zrušeno poté, co se americká vláda odvolala k Hyde Court v Londýně. Ačkoliv nejvyšší soud přijal Baracerové závěry o Žilienově podstatném riziku sebevraždy pokud by byl vystaven určitým podmínkám v americké věznici, přijal také čtyři ujištění v diplomatické notě USA číslo 74, který byl předán v únoru 2021, který slíbil, že s Žilienem bude zacházeno dobře. Americká vláda v diplomatické notě tvrdila, že její ujištění zcela odpovídají na obavy, které způsobily, že soudce u soudu nižší instance propustil Assange. Ujištění uvádějí, že Žilien nebude podléhat SAM. Slibují, že australský občan Žilien si může odpikat trest Austrálii, pokud australská vláda požádá o jeho vydání. Slibují, že se mu dostane adekvátní klinické a psychologické péče. Slibují, že před soudním a posoudním řízení nebude Žilien držen v administrativním maximálním zařízení ve Florencii v Koloredu. Zní to uklidňující. Ale je to součást cynické soudní pantomimy, která charakterizuje Žilienovo pronásledování. Nikdo není držen před soudním řízením v ADX Florence a Forans také není jedinou supermaxovou věznicí v USA, kde může být Žilien uvězněn. Mohl by být umístěn v jednom z našich dalších zařízení podobných Guantanámu v jednotce zprávě komunikací CMU. To jsou vysoce restriktivní jednotky, které kopírují téměř úplnou izolaci zavedenou SAM. Ujištění nejsou právně závazná, všechny přicházejí s únikovými doložkami. Pokud by Žiljen udělal něco po nabídce těchto záruk, které splňují testy pro zavedení SAMs nebo označení pro ADX, soud připustil, že bude podroben těmto tvrdším formám kontroly. Pokud Austrálie nepožádá o převod, nemůže být důvodem ke kritice USA nebo důvodem k tomu, aby se ujištění považovala za nedostatečná k uspokojení obav soudce. Uvádí se v rozhodnutí. A i kdyby tomu tak nebylo, Žilienovi by trval 10 až 15 let, než by se proti rozsudku odvolal k Nejvyššímu soudu USA, což by bylo víc než dost času na to, aby ho psychicky a fyzicky zničil. Amnesty International uvedla, že ujištění nestojí za papír, na kterém jsou napsána. Žilienovi právníci se pokusí přesvědčit dva soudce vrchního soudu, aby mu udělili povolení k odvolání, řadu argumentů proti vydání, které soudkyně Baristrová v lednu 2021 zamítla. Jeho právníci, pokud bude odvolání vyhověno, budou tvrdit, že stíhání Žiljena za jeho novinářskou činnost představuje vážné porušení jeho práva na svobodu projevu. Že Žiljen je stíhán za své politické názory, což britsko-americká smlouva o vydávání osob neumožňuje. Že Žiljen je obviněn z čistých politických trestných činů a britsko-americká smlouva o vydávání za takových okolností vydávání zakazuje – že Žilien by neměl být vydán k trestnímu stíhání tam, kde je zákon o špionáži rozšiřován bezprecedentním a nepředvídatelným způsobem, že obvinění by mohla být změněna, což by vedlo k tomu, že by Žilien čelil trestu smrti a že Žilien se v USA nedočká spravedlivého procesu. Žádají také o právo předložit nové důkazy o plánech CIA unést a zavraždit Žiliena. Pokud vrchní soud udělí Žilienovi svolení k odvolání, bude naplánováno další slyšení, během kterého bude argumentovat důvody svého odvolání. Pokud vechní soud odmítne udělit Žilienovi svolání k odvolání, zbývá jediná možnost – odvolat se k Evropskému soudu pro lidská práva. Pokud nebude schopen předložit svůj případ Evropskému soudu pro lidská práva, bude vydán do USA. Rozhodnutí požádat o Žilienovo vydání, o kterém uvažovala administrativa Baracka Obamy, se ujala administrativa Donalda Trumpa poté, co Wikileaks zveřejnila dokumenty známé jako Vault 7 které odhalily programy kybernetické války CIA, včetně těch, které jsou určeny k monitorování a ovládání aut, televizorů, webových prohlížečů a operačních systémů většiny chytrých telefonů. Vedení Demokratické strany se stalo zřejmě krvežíznivým jako republikáni poté, co Wikileaks zveřejnila desítky tisíc e-mailů patřících Demokratickému národnímu výboru a vysokým demokratickým úředníkům, včetně těch od Johna Podesty, předsedy kampaně Hillary Clintonové, během prezidentských voleb v roce 2016. Podestovi e-maily odhalili, že Clintonová a další členové Obamovy administrativy věděli, že Saudská Arábie a Katar, které obě darovali Clintonově nadaci miliony dolarů, jsou hlavními sponzory islámského státu v Iráku a Sýrii. Odhalili přepisy tří soukromých rozhovorů, které Clintonová poskytla Goldman Sachs, za které dostala 675 tisíc dolarů, částku tak vysokou, že ji lze označit pouze za úplatek. Clintová byla viděna v e-mailech, které finančním elitám sdělovali, že chce otevřený obchod a otevřené hranice a věřila, že manažeři z Wall Street jsou v nejlepší pozici pro řízení ekonomiky, což bylo prohlášení, které bylo v rozporu s jejími předvolebními sliby o finanční reformě. Odhalili strategii Clintonové kampaně Pete Paper, která Využívala jejich tiskových kontaktů k ovlivnění republikánských primárek tím, že povyšovala to, co nazývali extrémnějšími kandidáty, aby zajistila, že Trump nebo Ted Cruz vyhráli nominaci jejich strany. E-maily také odhalily Clintnovou jako jednoho z architektů války a zničení Líbie, války, o které věděla, že zničí její pověst jako prezidentské kandidátky. Novináři mohou namítnout, že tyto informace, stejně jako válečné deníky, měly zůstat utajeny, ale pokud ano, nemohou se nazývat novináři. Demokratické vedení, které se pokusilo obvinit Rusko z volební prohry s Trumpem v tom, co se stalo známým jako Russia Gate, obvinilo, že podestovi e-maily a úniky byly získány ruskými vládními hekry. Žilien je pronásledován, protože poskytl veřejnosti nejdůležitější informace o zločinech a lživosti americké vlády od vydání Pentagon Papers. Jako všichni velcí novináři byl nestranický. Zjistil zabití téměř 700 civilistů, kteří se přiblížili příliš blízko k americkým konvojům a kontrolním stanovištím, včetně těhotných žen, nevidomých a hluchých a nejméně 30 dětí zveřejnil více než 15 000 nehlášených úmrtí iráckých civilistů a mučení a zneužívání asi 800 mužů a chlapců ve věku 14 až 89 let ve vazebním táboře Guantanamo Bay. Ukázal nám, že Hillary Clintonová v roce 2009 nařídila americkým diplomatům, aby špehovali generálního tajemníka OSN pan Kim Moona, a další představitele OSN z Číny, Francie, Ruska a Spojeného království, včetně získávání DNA, skenů duhovky, otisků prstů a osobních hesel. Odhalil, že Obama, Hillary Clintonová a CIA podpořili vojenský převrat v Hondurasu v červnu 2009, který svrhl demokraticky zvoleného prezidenta Manuela Zeláju a nahradil ho vražedným a skorumpovaným vojenským režimem. Prozradil, že Spojené státy tajně zahájily raketové, bombové a bezpilotní útoky na Jemen, přičemž zabili desítky civilistů. Žádný jiný současný novinář se jeho odhalením nepřiblížil. Žilien je první. Jsme další. Nyní se podíváme na případ, který ve světle toho předchozího ukáže, jak dva metry měří každý jinak. Mám tu blog z města Slovenského národního povstání, jehož autorem je Ivan Štubňa. Spůsobila Navalného smrt vražedná komanda CIA nebo MI6? Je to velmi pravděpodobné, ale pojďme to probrat pěkně po pořádku. Kdo byl Alexej Navalný? Jedni ho považovali za demokrata, neohroženého bojovníka za svobodu, druhý za zrádce, opozičního politika, jehož úkolem je například západu rozvrátit politický systém v Rusku a tak dále. Již před třemi a půl lety jsem na svém blogu v hlavních zprávách napsal článek Tajné služby západu, zejména BND, MI5, MI6 a CIA, jsou již k smíchu i široké veřejnosti. Zabývám se v něm britskými tajnými službami, které předčasem zorganizovaly akci s cílem očernit Rusko před světovou veřejností. Tou akcí bylo údajné otrávení bývalého ruského agenta Sergeje Skripala a jeho dcery Julie nervově paralitickou látkou novičok v roce 2018. Celá akce byla velmi špatně naplánována, protože se prokázalo, že s ní Rusko nemá nic společného. Po této akci dokonce Julia požádala o vydání do Ruska. To jí však nebylo umožněno. Oba Skripalovi byli během léčby i po propuštění z nemocnice sledováni a jejich telefony odposlouchávala MI5. Tehdejší ruský velvyslanec v Londýně Aleksandr Jakovenko požádal o přístup ke Skripalovým, aby zjistil, co mu Skripalovi řeknou. Byl odmítnut. Rusko požádalo, aby se jeho odborníci mohli podílet na vyšetřování případu. Britové je odmítli. Báli se, že by Rusko odhalilo britský podvod s Novičokem. Skripal byl dvojitý agent, který pracoval i pro MI-6. Britská tajná služba ho naverbovala v 90. letech v Madridu. Brzy poté rusové tohoto zrádce v hodnosti plukovníka odhalili a poslali ho na zasloužený odpočinek do vězení. V roce 2010 mu Putin udělil milost. Skripal byl propuštěn na svobodu a odešel žít do Spojeného království. Rusové neměli sebe menší důvod ani motiv ho otrávit protože vše, co chtěli vědět o jeho zradě, se dozvěděli při vyšetřování před jeho odsouzením. Motivem byla MI6, CIA nebo další, kteří mohli být do případu zapojeni. Případ byl využit k uvalení sankcí na Rusko a vyhoštění ruských diplomatů. Rusko v odvetě učinilo to též. Celý případ svědčí o dlouhodobém vytváření obrazu Ruska jako nepřítele Západu, tento obraz byl a je aktivně vytvářen západem s cílem Rusko zničit. Později západ rozpoutal podobnou hysterii proti Rusku tentokrát s hlavním aktérem a ruským opozičním aktivistou Navalným. Není pochyb o tom, že Alexej Navalny byl za své protiruské aktivity západem placen. Alexej Navalny upadl do komatu během letu z Tomsku do Moskvy 20. srpna 2020. Opět byl použit podobný scénář jako u Skripala, údajný útok novičokem. Novičok je látka, která při použití na člověka nepochybně usmetí a zamoří bezprostřední okolí. Dvě nebo tři kapky novičoku by mohly zabít všechny cestující v letadle. Poté rusové v tichosti vydali Navalného k do Německa. Pro Navalného přiletěl do Ruska speciální letadlo z Německa. Pro opozičního politika žádné letadlo nepřilétlo. Pro západního agenta však ano. Pokud by rusové Navalného otrávili, jeho vydáním by riskovali, že se proti ním najdou důkazy. Němečtí lékaři podezřele rychle dospěli k závěru, že Navalný byl otráven Novičokem. Je velmi podezřelé, že Novičok zasáhl pouze Navalného. Je všeobecně známo, že Novičok musel při použití kontaminovat nejen věci v okolí, ale také zabít řadu lidí. Nic takového se však nestalo. Novičok působí tak, že velmi rychle paralyzuje dýchací cesty a zasažená osoba by upadla do bezvědomí, což by měl za následek smrt během několika minut. Po dlouhém měsíci byl Navalny z kliniky propuštěn opět se jedná o spackanou operaci zpravodajských služeb západu. Na otázky týkající se novičoku odpověděl docent Ladislav Štibrány z katedry anorganické technologie a výzkumný pracovník Ústavu integrované bezpečnosti ze Slovenské technické univerzity v Bratislavě, cituji. Novičok byl pro nás velmi důležitý. Zvláštní byla rychlost, jakou řekli, že to byl novičok, a na druhé straně to, že nedošlo k žádnému úmrtí otrávených a že ti lidé přežili. Ani jedna strana nepředložila žádné vědecky relevantní analytické důkazy. Angličané, Češi a další tvrdí, že ani novičok nevyrobili, ale na druhé straně mají informace potřebné k jejich identifikaci. Ty stopy jsou opravdu zvláštní. Kdyby někdo přinesl fyzické důkazy, například spektrální údaje ze vzorků půdy stěrů z objektů nebo analýzy vzorků vzduchu, spíše bychom tvrzení o použitých látkách přijali. Ale experti a politici tvrdí, že vědí, že jde o novičok a my tomu máme věřit. Myslím, že je každému jasné, že jde o podvod západních zpravodajských služeb. Dr. John Ryan je bývalý profesor geografie a vedoucí vědecký pracovník na univerzitě ve Winnipegu před třemi lety napsal na serveru Global Research vyčerpávající článek o Navalném, včetně jeho ekonomických podvodů, za které si odpikával trest ve vězení. V článku dokázal, že šlo o promyšlený komplot západních zpravodajských služeb, tentokrát CIA a BND. Nevládní organizace, jejich činnost, které je CIA a které řídili navalného protistátní aktivity s cílem svrhnout Putinovu vládu, Utratili spousty peněz s nulovým výsledkem navalný byl využit jako loutka výše zmíněných tajných služeb. Za jeho smrtí mohla stát CIA nebo BND, jako agent neměl žádné možnosti, a pokud by o svých aktivitách v budoucnu promluvil, ohrozil by své vychovatele. Západ se ho potřeboval zbavit, měli k tomu motiv. Rusko žádný motiv nemělo, protože Navalny si odpikával dlouhý trest. Navalny navíc zemřel těsně před ruskými prezidentskými volbami. Mohla to být náhoda? Mohla to být náhoda, že se po jeho smrti okamžitě ozvali samozvaní inkvizitoři ze západu a další lokajové, kteří tvrdili, že ho zabil Putinův režim? I hned po navalného smrti vypukla na západě pandémie vládních dezinformací o tom, kdo je za jeho smrt zodpovědný. Unizono všichni západní rádoby demokraté a přisluhovači této novodobé inkvizice obvinili ze smrti navalného Rusko. Bez důkazů. Motiv, že ho zabili Rusové, chybí. Proč by ho zabíjeli, když seděl ve vězení? Západní agenti přece měli motiv ho zabít. Další využití Navalného s pravodejskými službami bylo nulové. Kdyby začal mluvit za scénu snížení trestu nebo svého propuštění jako svědek o tom, pro koho pracuje, ohrozil by CIA nebo BND. Pro tyto služby se stal nebezpečným. Tajné služby západu nepotřebují potenciální svědky svých zločinů. Vzhledem k tomu, že Navalny je pro ně časovanou bombou, jejich vražedná komanda se rozjela. Pozadu nezůstali ani slovenští slouhové západu s americkou guvernérkou Slovenska Čaputovou. Jejich výroky nebudu hodnotit, protože nejsou objektivní, pouze podnětné. Na Slovensku se stalo mnoho tragédií, které nebyly dostatečně vyšetřeny. A nám Slovákům by mělo záležet na tom, abychom se o nich dozvěděli skutečnou pravdu. Proto žádám koalici i hluchou opozici, včetně Čaputové, aby začaly vyšetřovat všechny následné smrtelné případy na Slovensku, na které se nesmí prášit. Slovensko více trápí například za prvé mnoho tisíc úmrtí na COVID a následky očkování proti COVIDu. Za druhé smrt Josefa Chovance, zavražděného belgickými policisty na letišti. Za třetí smrt Daniela Tupého, nevyřešená vražda stará 19 let. Za čtvrté vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírové, podezření na západní organizaci s cílem provést státní převrat. Za páté vražda Milana Lučanského. Za šesté vražda generálmajora Petra Bučky, bývalého ředitele vojenského zpravodajství. Za sedmé vražda významného politika a právníka Ernesta Valka. A za osmé, nezákonné vydání povolení k přeletu letadel NATO nad Slovenskou republikou do Jugoslávie v roce 1999. Zurinda a spol dosud nebyli obviněni z trestného činu spoluúčasti na válečných zločinech. A měli by vyšetřit další mezinárodní zločiny USA a NATO, například zločiny proti suverénní zemi Jugoslávie v roce 1999. Otávu Sloboda na Miloševiče v hákském vězení, atentát na srbského premiéra Džinžiče. Vraždu srbského premiéra Džinžiče zorganizovali americké a britské zpravodajské služby. Odkazy na tato tvrzení jsou ke článku připojena. Nepříliš často používám jako zdroj A.E. News, leč dnes jej použijí. To víte, konspirační teorie jsou konspirační teorie. Tak slyšte. Podezření, že český generál prezident Petr Pavel je agentem ruské vojenské rozvědky GRU, začíná u ruských novinářů nabírat na síle. Pavlův provokační návrh z Mnichovské bezpečnostní konference na odzbrojení evropských zemí NATO od veškeré dělostřelecké munice a předání Ukrajině jde na ruku Kremlu. Když ale dánská premiérka navrhla na konferenci totéž, Petr Pavel a ani Hillary Clintonová jí nezatleskali. Co to má znamenat? Ironet píše, že jeho redakce byla ruskými novináři upozorněna na zajímavou informaci, která prý bude zajímat české čtenáře. V bezpečnostních kruzích ruských tajných služeb se údajně začíná šířit neuvěřitelná informace, že český prezident Petr Pavel se těší nebývale vysoké úctě a uznání za jeho práci na zmenšování hrozeb ze strany NATO pro Ruskou federaci v důsledku plánovaného odzbrojování zemí NATO skrze ukrajinskou záminku. Ruské tajné služby prý ocenili, že to byl právě Petr Pavel, který jako první na Mnichovské bezpečnostní konferenci navrhl dodání přibližně 80 tisíc dělostřeleckých granátů Ukrajině, které se prý podařilo identifikovat. Identifikovali jsme půl milionu kusů munice ráže 155 mm, a 300 tisíc kusů munice ráže 122 mm, řekl Pavel na konferenci v Mnichově minulý týden. Podle interních informací se jedná o veškerou zbývající munici evropských států NATO, které jsou ochotny se dobrovolně vzdát veškerých svých zásob dělostřelecké munice a tím se úplně odzbrojit. Tedy odzbrojit ve smyslu dělostřeleckých systémů. Jedná se de facto o vyhovění tomu, co požadoval nedávno ukrajinský minister zahraničí Dmitro Kuleba, aby se evropské země vzdali veškeré munice a předali ji Ukrajině, protože ukrajinská armáda prý bojuje za celou Evropu. Zbavení evropských armád 800 tisíc kusů dělostřelecké munice je přitom pouhý začátek. I hned po tomto návrhu Petra Pavla, totiž vystoupila se svým návrhem premiérka dánska Mete Frederiksenová, která kromě dělostřeleckých granátů navrhla Ukrajině odevzdat veškerou další munici a rovněž protivzdušnou obranu, kterou prý teď Evropa nepotřebuje, a toto všechno by se mělo předat Ukrajině. Na její návrh se ozval potlesk publika, ale nikoli z panelového pódia, kde seděl Petr Pavel a rovněž Hillary Clintonová. Nikdo z panelu premiérce nezatleskal, což působilo velmi podivně a samotná Frederiksenová byla překvapená, že vedle sedící hosté v panelu jí netleskají. Tohoto bizarního okamžiku si všimla ruská média, že před rokem by se ozval potlesk od každého a hlavně z pódia, ale tentokrát nic. Video je přiloženo. Odzbrojování Evropy skrze ukrajinskou záminku je součástí ruské strategie na Ukrajině a Petr Pavel to musí vědět a musí to vědět i Hillary. Po slovech Frederiksenové jen jako by lehce pokývali hlavou, ale žádný potlesk a celý panel byl jako stuhlý. To dokonce otevřeně připouští i ruští analytici blízcí Kremlu, že toto odzbrojování evropských zemí pod záminkou pomoci Ukrajincům je v Moskvě spatřováno jako součást speciální vojenské operace za hranicemi Ukrajiny. Je to součást snahy ruských tajných služeb přesvědčit evropské politiky, aby dobrovolně odevzdali Ukrajině co nejvíce své vlastní munice, svých zbraní, a to nejen těch, které jsou zastaralé a zakonzervované ve skladech ale i těch nových zbraní, které používají armády jednotlivých zemí NATO. to. jsou zbraně a munice tzv. aktivního určení. Snaha o odzbrojení evropských zemí NATO to skrze pomoc Ukrajině je součást ruského plánu označovaného jako speciální vojenská operace plus. V ruské armádě označovaná jako doktrína SVO plus, a termín se začal už používat i v interní komunikaci mezi armádou a vojenskými zpravodají. Výzvy k předání zbraní aktivního určení Ukrajině jsou nyní přímo součástí této tajné operace ruské GRU. Dodání zbraní aktivního určení Kijevu je totiž procesem odzbraní armád NATO v Evropě od určitých typů zbraní, především protizdušné obrany určení a dělostřelectva. A když tyto výzvy přichází na Mnichovské bezpečnostní konferenci od bývalého šéfa vojenského velení NATO Petra Pavla, tak mezi novináři v Rusku to začíná vyvolávat neuvěřitelné konspirace. Ruští novináři říkají, pro koho vlastně doopravdy ten váš Petr Pavel pracuje? Výzvy k předání veškerých zbraní Ukrajině představuje totiž proces odzbrojování NATO pod záminkou na Ukrajině a například američané před takovými kroky varovali už několikrát. Evropa je však tlačena do pozice, aby předala Ukrajině všechny zbraně a munici, včetně zbraní a munice aktivního určení, tedy té munice a těch zbraní, které jsou v aktivní výzbroji a v aktivních skladech armád zemí NATO. Proto ruští novináři sledují výroky evropských politiků a identifikují možné agenturní vazby na ruskou GRU, tedy osoby, které vyzývají k odzbrojení evropských armád skrze dodávky munice a zbraní aktivního určení. Petr Pavel prohlásil, že konflikt na Ukrajině se blíží do bodu vyčerpání sil a k tomu vyjednávání. V naší redakci nám opravdu zůstává hlava stát nad kádrovým zařazením Petra Pavla. Jeho výroky opravdu nejsou výroky politika, ale především výroky generála. Nicméně Pavlovy výroky do značné míry kopírují konceptuální narrativy Moskvy, protože došlo k naplnění všeho, co Petr Pavel předpovídal. A to tež dopředu tvrdila Moskva a ruská média. Před začátkem samitu NATO ve Vilniusu v loni v létě varoval, že Ukrajina má čas do konce roku něco udělat na frontě, potom dojde k ukončení dodávek peněz, zbraní a bude třeba se připravit na jiná řešení a tak dále a tak dále. Všechno toto se naplnilo a Petr Pavel to všechno říkal dopředu úplně stejně, jako to říkali ruští novináři a váleční zpravodajové. Předání 800 tisíc dělostřeleckých granátů je vlastně všechno, co evropské sklady NATO aktivního určení teď obsahují. Teď ale na Mnichovské konferenci zaznělo, že České republice se podařilo identifikovat 500 tisíc dílostřeleckých granátů ráže 155 mm a 300 tisíc granátů ráže 122 mm. Podle našich informací jde o munici několika armád evropských členů NATO plus Kanady. Hovoří se jmenovitě o veškerých zásobách Bundesféru, ale i Švédska a několika dalších evropských zemí na to. Pokud k tomu dojde, tyto země budou zcela zbaveny a odzbrojeny od dělostřelecké munice. Pokud by došlo k lodnímu výsadku ruské armády na severu Německa, tak ruská armáda dojde bez odporu až do Berlína, protože Bundeswehr nebude mít čím střílet proti ruské pěchotě a proti motostřeleckým divizím. Tohle není normální. Když dánská premiérka Mete Frederiksenová vyzvala po Petru Pavovi k témuž, tedy k předání úplně všech dělostřeleckých granátů evropských armád Ukrajině a rovněž všech PVO systémů, tak se ozval potlesk ale Hillary Clintonová a Petr Pavel netleskali. Přitom dámská premiérka řekla jen totéž, co už oznámil Petr Pavel, že se podařilo najít v Evropě asi 800 tisíc kusů dělostřelecké munice, což je de facto všechno, co v Evropě je k dispozici. Evropské armády dělostřelec dávno odsunuli na okraj a nikoho nenapadlo, že dojde k renezanci dělostřeleckých bitev jako za druhé světové války. Ve skladech evropských armád je prázdno a většina dělostřeleckých granátů byla odevzdána Ukrajině. Evropské armády jsou na dně s municí s výjimkou rezerv aktivního určení. A právě i tyto rezervy navrhl Petr Pavel ze skladů evropských armád vypráznit. Přitom v kontrastu s tím se neustále v médiích tvrdí, že Putin chce napadnout na to a chce pokračovat po Ukrajině útokem na NATO. Jenže pokud by to byla pravda, potom odevzdání munice a zbraní aktivního určení Ukrajině by bylo vlastně sebevraždou a řízeným odzbrojováním zemí NATO, proč tedy Petr Pavel v Mnichově oznámil, že se podařilo identifikovat 800 tisíc kusů dělostřelecké munice v EU, kterou lze odevzdat na Ukrajinu? Ale když to zopakovala dánská premiérka, tak nikdo z pódia netleskal. Ukrajinský minister zahraničí Dmitro Kuleba v pondělí navrhl, aby evropské zbrojovky zrušily všechny zakázky s odběrateli z celého světa a odevzdali veškerou munici Ukrajině. Minister přišel způsob, jak rychle dodat ukrajinské armádě potřebnou dělostřeleckou munici. Vyzval evropské země, aby vypověděli co nejvíce dlouhodobých kontraktů na dodávky nábojů, aby otevřeli nové výrobní linky na munici, aby zrušili dodávky do třetích zemí a všechny náboje poslali na Ukrajinu, protože ta je potřebuje více pokud by to evropské zbrojovky provedly a zrušily by existující zakázky, bylo by to v rozporu s pravidly Světové obchodní organizace a porušení smluv a kontraktů, ve kterých jsou astronomické pokuty. Tohle pouze ukazuje, že návrh Petra Pavla na předání 800 tisíc kusů dělostřelecké munice je návrhem na vypráznění naprosto všech vojenských skladů aktivního určení v celé Evropě. V tom případě v Moskvě dojde k bouřlivé oslavě, protože o toto přesně usilují ruské tajné služby, tedy naprosté odzbrojení armád NATO skrze záminku na Ukrajině. A generál Pavel to přece musí vědět. Proč tedy navrhuje něco, co povede k demilitarizaci evropských zemí NATO? Nelze se divit, že ruští novináři sledují kroky Petra Pavla s podezřením, že ty kroky jdou na ruku plánům ruské GRU na odzbrojení armád NATO v Evropě. Skutečná role a kádrové zařazení Petra Pavla tak i pro nás nadále zůstává záhadou. Ten člověk dělá velice podivné kroky, které nejdou ve prospěch ani NATO, ani ve prospěch bezpečnosti EU. Tak co říkáte? Krásná konspirační teorie není liž pravda. Ale znáte to, u nás je něco konspirační teorie a do půl roku nili dřív. Je to holý fakt. Nakonec nebyl ten Pepa kdysi školen na špiona a že to bylo za bolševika a on nyní pracuje pro západní hodnoty. Co pak nikdo nikdy neslyšel o dvojitých agentech? No, a nyní si dáme komentář Jindřicha Kulhavého. Odvádí pozornost od svých průšvihů. Po spackané traktoriádě, o které si jen idealisté a někteří účastníci myslí, že byla úspěšná, dochází síly a inspirace k psaní dalších článků. Vynakládání energie na předávání úvah a myšlenek týkajících se mizerné nálady naší části společnosti a snaze na hledání důvodů zapříčinujících tento stav zdá se být zbytečné. Část občanů České republiky má v celku jasno a vyníky vidí jak v Evropské unii vládnoucí pěti koalici, hysterii vůči Rusku či v práci opozice. Zbytek je však buď názorově úplně jinde, nebo si sedí na vedení, případně plně spokojený se vším, co se tu děje. Vláda však proti ruským tažením odvádí pozornost od své totální neschopnosti a úspěšně zdá se. V době, kdy se nebývalého prostoru dostává i takovému odpadu, jakým je Fórum 24, zaměstnávající to, co lze nazvat novinářskou žumpou kdy nejsledovanějším internetovým médiem je seznam, tedy hlásná trouba liberálů, ovšem nejen prolhaná, ale také velmi sofistikovaná a profesionálně vedená, se nemůžeme divit, jak je rozeseta mezi lidmi nenávist. Útelní večerní televizní zpravodajství na Nově se 25 minut zabývalo Ruskem a děním na Ukrajině. Od dehonestace, urážek, vyhrožování až po údiv nad tím, že ruské HDP roste. Strach z Rusů a jejich posilování v zemích mimo Evropu musí být obrovský. Přestože EU hospodářsky kolabuje a je ostudou současné generace, kam ji nechává poklesnout, liberálové podléhají americké touze po světovládě. A na slovo poslouchají ve všem, co USA žádají, ve snaze vymazat Rusko z mapy. Další kolo sankcí, přestože ty minulé se až směšně minuli účinkem, může definitivně vrátit Evropu do středověku. Porodní bába Lénová v čele EU hřímá, že senilní stařík Biden hrozí postihem za smrt Navalného. Kolik lidí zemřelo kvůli mocenským choutkám amerických elit, přičemž navalného smrt vůbec nemusela být důsledkem násilného činu? Europoslanci typu Zdechovský burcují a naše pětí koalice se připravuje na válku. A opět na to jde pošvejkovsky. Nejdříve vypráznili sklady se zbraněmi a municí, pak se rozhodli pro odstrašování před jimi vymyšlenou pravděpodobností napadení. Ne, že by k němu nemělo Rusko důvod, provokace ze strany většiny našich politiků a médií jsou nepřehlednutelné. Navíc české střelivo i zbraňové systémy zabíjí Rusy včetně civilistů, ale mezi námi a Ruskem jsou jiné státy. A jen tak sem pustit pár raket, byť v celku oprávněně, není pro Moskvu zrovna potřebné. Navíc v Kremlu je jim celkem jasné, že Češi se tu udusí ve vlastní šťávě i bez přispění armády. Ostatně velkorysost Vladimira Putina je zjevná tím, že 60% zemního plynu u nás potřebovávaného je právě made in Russia. A že k nám jde přes ruské obchodní partnery s dostatečnou přirážkou, to může být Rusům úplně jedno. Komu je tedy u nás i v této době dobře? Vzestup předvolebních preferencí pirátů, udržení se TOP 09 a stan nad hranicí volitelnosti do sněmovny a třetí místo ODS v průzkumech jsou varováním pro všechny tzv. dezoláty, chcimíry, ruské šváby a k ním všem se s hrdostí hlásíme. Nadšení ze stávajícího dění jsou homosexuálové, těšící se na manželství pro všechny a na možnost nechat si vyrábět děti na zakázku. Dále to jsou fanatičtí zachránci přírody a naivní důvěřivci, vnímající přemíru CO2, zároveň se těšící na to, jak budou všude jezdit na kole a ve sdílených elektroautech. Tedy, když je najdou nabitá ve chvíli, kdy nebude foukat a svítit přidejme příznivce platebních karet, čipů a moderních technologií, kterým dávají přednost před bezpečím, soukromím a svobodou. Pro ty budou budována 15-minutová města. Dobře se také cítí naše mládež. Nemusí nějak usilovně přepínat při studiu své síly, výuka není náročná a získaný diplom z nepotřebné školy v podstatě i tak otevře dveře do nějaké té nepostradatelné neziskovky. Hlavně, že progresivně se tvářící mladí mohou cestovat pod vlajkou EU a cítit se tak světově. A při lepení se k silnicím nic nehrozí, což je fajn. Chybí ještě odpálit nějakou tu jadernou elektrárnu. A samozřejmě věří ve federalizaci EU. Na co být potom vlastenci, když jde o přežitek? Mezi nadšené ze současné doby můžeme zařadit ještě militantně vystupující jedince, zbrojní magnáty, zaměstnance korporátů proficujících na ožebračování nechápavých spoluobčanů. Ukrajince přišle k nám většinou ze západní Ukrajiny, k nímž se brzy mohou přidat i potomci sudeckých Němců, notorické sběratele evropských dotací, na které se opět skládá zbytek naší populace, Žiťolesce z oblasti kultury, novináře, mající velmi jasné zadání demoralizovat národ a nemít jinou nějak náročnou práci. Přidejme europoslance pobíjající královské platy úměrné kolaboraci se Světovým ekonomickým fórem, VHO, Big Farmou a spolutvůrce Green Dealu. Zapomenout nesmíme ani na neschopné, kterým je umožněno zahnízdit se ve vysokých státních funkcích a na ženy, které kvóty vystřelí do funkcí, o niž dosud ani snít nemohly. A nakonec tu máme hysterické a nesnášenlivé odpůrce komunistů, řada z nich je ani nezažila. Médii vyšponované nepřátel Ruska, často vycházející z nenávistí k Sovětskému svazu, který už ale dávno neexistuje, a byl pouze historickou etapou vývoje současné světové velmoci, což však uniká i těmto znalcům a odborníkům. Jak vidno, spokojených v České republice je evidentně hodně, přičemž voliči ano, jak si zapomněli na covidová opatření a tlak na očkování, které v současnosti vede k mnoha náhlým úmrtím. Upřímně řečeno, je nás dezolátů v podstatě menšina, a nelze očekávat úspěch u akcí typu setkání traktoristů v Praze. Ano, podpořili jsme je s nadějí, že se vše překlopí v jistou anarchii a pořádný odpor proti vládě Petra Fiali. I přes pochybnosti o dobré organizaci jsme se přidali. Jediným výsledkem je ignorace rohlíku, dáme jídlo a slevomatu, přestože dosud jsme nebyli zákazníky těchto aspenských firm. Očekávat změnu v orientaci vedení této země je tedy ukázkou naivity. Daf je roztříštěn, velká část spokojena a žijící v jisté nevědomosti, zbytek jsou rebelové, bohužel bez pořádných koulí. A pár těch, kteří se snaží s tím vším něco udělat, jen riskují vlastní živobytí a svobodu, byť velmi pofidérní. Ne, není to dobré. Na závěr jen krátce. Rohlík CZ a Butlight. Zcela jistě si vzpomenete, nakonec i v monitoru před časem jsem to měl, jak jistá americká prý pivovarnická skupina Anheuser Busch se rozhodla vyfláknout na své konzervativní zákazníky a vyrukovala s úchylnou reklamou na Butlight, kde hlavní postavou byl chlap, no chlap, Předvádějící se, co by žena, hnus hnusoucí, a to se jim vrátilo jako bumerang. V květnu loňského roku, díky tomu, tato značka po letech přišla o prestižní post nejprodávanějšího piva v USA. Prostě lidé tuhle speciálně úchylnou značku začali ignorovat a stačil pouhý měsíc, a Anheuser Bush opustil první příčku v prodejích a zaznamenal obrovské finanční ztráty. Ale co? Pokud se někdo rozhodne zničit svou firmu, je to jen a pouze jeho právo. U nás jistá firma zvaná Rohlík CZ, jejímž majitelem je absolvent Aspenu jakýsi čupr, se vydala na podobnou cestu, ovšem s přesahem do celé společnosti. Nepochybně díky notičkám svého skoro rodného Aspenu zahájil ten čupr Rohlík boj proti našim zemědělcům, prostřednictvím útoku na jednoho z organizátorů zemědělských protestů, hájících zájmy potravinové soběstačnosti naší země. Vlastně zahájil v cizím zájmu boj proti občanům této země. Je naprosto zřejmé, kde tenhle ubožák stojí. Na straně Green Dealu, na straně zničení Evropy. Ostatně, co čekat od šmejdů a spéňáků. Stačí se podívat do nejvyšších pater naší politické scény. Je mým přáním, aby si občané této země toto uvědomili a zachovali se stejně jako ti američané, kteří začali bojkotovat Anheuser Bush s tou jejich úchyláckou aktivitou. Pokud by tenhle čuper se svým rohlíkem zkrachoval, bylo by to poprvé, kdybych něčemu takovému zatleskal. Ale třeba neskrachuje, Třeba mu bude stačit zásobovat pitomce, co se přilepují na silnicích k asfaltu. Takže přátelé, pod heslem z rohlíku ani rohlík, vzhůru k bojkotu čuprova rohlíku. A říkejte to dál. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí Ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.